Dobrý den, vítejte na investičním webu a vedle sebe mám Michala Samotána. Ahoj Michale. Ahoj, dobrý den. Michala si všichni znáte, portfolio manažer GNT banky, zkušený burzián na trhu strašně dlouho, ale možná takhle hezký kvartál. Michale, kdy jsi ho viděl naposledy? Tak si pamatuju ty poslední dva měsíce loňského roku a byly podobně hezký, ale tohle to mě až jako překvapuje, musím říct, no, že vlastně máme jakých 5 měsíců růstu za sebou. Když tady vidím ty čísla toho ročního zhodnocení, tak prostě jako můj pocit je, že to jako je relativně vysoko, ale zatím to jede furt dál a dál. No. Já jsem prodloužil ten graf, máš pravdu, že vlastně to všechno začalo na podzim. No, někdy na konci října, no, přelomu října a listopadu, kdy zase jsme za sebou měli třeba nějaký 3 měsíce relativních výprodejů, takže vlastně ty trhy se pohybují v určitých vlnách a chápu, že teďka i ta pozitivní nálada prostě souvisí s tím, že investoři vědí, že ty centrální banky jsou na vrcholu těch sazeb, některý už je snižujou, některý je teprve začnou snižovat a de facto, jestli to bude už v červnu, nebo to bude později, těm lidem je svým způsobem ne úplně jedno, ale částečně jedno, protože vlastně stejně se k tomu dobereme, buď to bude dřív nebo později. Takže podle mě z toho důvodu do těch pozic naskakuju a proto vidíme takhle pozitivní kvartál, jako byl ten první. No. Jaká je nálada tady mezi českými investory? Jak to sleduješ? Jak i vlastně ten pohled na ten retail, který ty máš ve fondu, versus i vy máte prostě bohatý klienty a i firmy, které se ukládají firmy? Já si myslím, jako, že oba dva ty segmenty si uvědomují, že je dobrý investovat a že není dobrý zůstávat jenom v produktech typu vkladů, spořících produktů a tak dále. To se snaží výrazně omezovat a překlápět ty peněžní prostředky do investic, ať už se jedná o dluhopisy, nebo co mě těší, samozřejmě i akcie. A dává to logiku, protože prostě, když si někdo teď obnoví vkladový produkt na 1 rok, tak za rok už potom dostane výrazně méně a zároveň ty trhy, do kterých bude investovat, budou zase vejš. Takže vlastně je to situace, kdy oni se rozhodují relativně úplně logickým rozumem, že čas investovat je prostě teď a jestli to rozdělím třeba na 2x nebo na 3x, abych se vyhnul tomu, že koupím teď na maximum, to já si rozumí udělat, ale něco si koupit teď dává logiku a proto vidíme ty přírůsty, no, tak to je. Takže ten switch už tam prostě jako ten se děje. Ten probíhá, jako, přesně ten, tak. Ten už ten tam probíhá. Jako je, takže prostě do akcí a do dalších jako instrumentů prostě nezůstat. I do dluhopisů hodně opravdu si myslím. No. Co to momentum? Protože to je jako takový ta hybná síla. Všichni říkají, to je prostě momentum, je to celý postaven jenom prostě na jako náladě. O ní mluvíš, jako, že to prostě půjde nahoru a chci tam vlastně být zainvestován, chci se svést. Je to stejně silný jako tady třeba ten podzim, kdy jsi viděl, jako třeba ten začátek roku, anebo teď vlastně poslední měsíce, kdy všichni čekají na korekci a ne? Jako ten březen, přestože byl celkem silný, tak mi tam přišlo, možná to tady i je vidět, že tak jsou tam takový náznaky, když tam dáme jenom ten měsíc, že vlastně ten trh nebo ty investoři si uvědomují, že to je vysoko a někdy toho využívají, že tam část těch pozic prodají. Vidíme to v takových 3 vlnách tady. Na druhou stranu ty poklesy jsou třeba 2denní a většinou jsou okamžitě zpátky jakoby dokoupený. Jakmile se něco propadne, tak je to využitý. Takže dip. Přesně dipuje tak. Se. Je to třeba vidět na tom Google, který byl předtím jako velmi zašlapaný, jestli tam můžeme zkusit hodit. A vlastně teďka se pohybuje někde jako na na svých absolutních maximech, tak i z toho ročního pohledu, anebo kdybychom se tam dali ten měsíc, tak je vidět, že ty investoři se snaží najít ještě firmy, které třeba tolik předtím nerostly a vlastně snaží se do toho navíst a vyhledat něco zajímavého. Plus samozřejmě k tomu přicházejí různé zprávy, které třeba pro ten Google, pokud tam opravdu potvrdí ta možná spolupráce s Applem, tak by pro něj to bylo samozřejmě pozitivní. A co děláš teď ve svém portfoliu? Tak vzhledem k tomu, že tam to info máme, tak asi když dám do poměru nákupy a prodeje, tak je určitě víc, mám víc nákupů. Na druhou stranu jsou tam taky některé tituly, které z mýho pohledu už dosáhly dost vysokých hodnot a kde třeba některé pozice trochu redukujeme nebo budeme redukovat, ať už jsou to některé domácí banky nebo třeba
poměrně výrazně vyskočila společnost IONOS, což je taková technologická firma německá, která vlastně má na starost iOS, když tam dáme. A ticker, která má na starosti vlastně ten kompletní jakoby internetový, vlastně oni tomu říkají one stop shop, vlastně všechno pro firmy takového toho menšího a středního charakteru. A iOS, když tam dáme vývoj za IONOS, se to jmenuje, jo, to pod tím to bylo. iOS. Teď si uděláme, my si uděláme, co to udělalo za posledního půl roku, ta akcie. Tak třeba 6 měsíců už tam dáme. Tak je vidět přesně, jak ty technologické firmy prostě jsou výrazně poptávaný a můžem si opravdu říkat, jestli už to není moc a jestli tam není třeba vzít nějaký aspoň částečný profit. Neříkám prodat všechno, ale aspoň něco na tom zrealizovat a zkusit jít třeba trochu do cash. No. Ty jsi zmiňoval ty banky, já vlastně se dostávám k tomu, dostávám se k vašim otázkám, kterých je hodně a mezi nimi jsou i ty banky, tak možná se dostaneme rovnou na ten bankovní sektor. Byla tam i otázka vlastně bankovní sektor, ten domácí versus evropský, a plus teda ty si už mluvil o tom, že bys něco možná trošku pozavíral, tak se můžeme kouknout lehce na banky. Vy se samozřejmě můžete ptát v rámci chatu a s Michalem to tady probereme, co bude znát, tak odpoví. Tak obecně si myslím, že když si vezmu ty domácí banky, tak a budu mezi ně brát i Erste, tak od začátku roku je tam poměrně výrazný nárůst a ty akcie těch bankovních domů se pohybují poblíž ročních maxim. Z toho pohledu mně přijde, že dává logiku i přes dobrý výsledky, pěkný dividendy na monetě 9 korun, na komerce přes 80 korun. Tam bych řekl, že to bylo asi nejmarkantnější, to dividendové překvapení po těch výsledcích, tak i ta Erste. Tak prostě, když se podíváme, kde se to obchodovalo před půl rokem, tak to podle mě k nějakému vybírání zisku svádí, zvlášť když se budeme dostávat do období nižších úrokových sazeb a ještě. A to tam myslím byla tak jedna ta otázka, mě opravdu znervozňuje tady ta retorika některých členů vlády ohledně toho bankovního sektoru, kdy vlastně jakoby oni vinili nebo viní ty banky z toho, že se nějakým způsobem vyhli ty windfall tax a že by jim to jakoby chtěli spočítat, co jsem prostě zaznamenal ty hlášky některých představitelů jakoby vlády. Optimalizovali se logicky, tak si myslím, že bych se nechtěl dočkat toho, aby jsme se tady dočkali uvedení jako třeba nějaký sektorový daně na banky. To by mě opravdu mrzelo a samozřejmě se to negativně projevilo v těch bankovních titulech a z toho důvodu rozhodně nemám jako náladu na to, abych si domácí banky kupoval a spíš ty pozice budu redukovat. Ty jsi říkal dividenda 80 korun. Stojí to 846, to je hezký dividendový výnos. To je krásný, já uznávám, myslím si, že ta komerčka, málo kde, ta komerčka fakt překvapila při těch výsledcích, když to oznámila, a zvlášť ještě, že to dala na 2 roky, že to není jako jednorázovej příjem za letošek, ale vlastně řekli, že tento i příští rok vyplatí vlastně ze zisku 100% dividendy. Takže za 23 i za 24. Přesně tak. Takže to tomu kurzu pomohlo a když se podíváme třeba na ten nárůst, když tam dáme to year to date, tak tam určitě bude vidět ten nárůst po tom, co to bylo oznámený. Takže z mýho pohledu ta zpráva byla pozitivní. Na druhou stranu, na té komerce úplně není o co jiného tam hrát. Je to klasický dividendový titul. A když si uvědomíme, že vlastně tahle ta pozitivní zpráva se za ty 2 roky vyčerpá a dividenda se bude snižovat, to je přesně to, co ty investoři nemají rádi, snižování dividend. Takže se můžeme dočkat i nějakého poklesu ceny, i vzhledem k tomu, že vlastně Česká národní banka určitě s úrokovýma sazbama půjde dolů poměrně agresivně, třeba proti ECB, tak ono to má všechno svoje pozitivní a negativní vlivy. Na jednu stranu to bude znamenat samozřejmě trošku menší ziskovost, na druhou stranu se rozjedou hypoteční úvěry, i třeba spotřební, takový ty nejdražší, dostane se to na přijatelnou úroveň, takže pro tu banku to zase bude znamenat samozřejmě nějakou jinou obchodní aktivitu. Ale celkově samozřejmě z mýho pohledu je tam spíš trošku riziko dolů než nahoru. Kdy mám, jestli si pamatuješ, jako dividend date? Já si myslím, že to je dokonce jako už 9.4., že to bude velmi blízko. Teď, už teď už se blížíme, takže potom asi nejspíš korekce.
po dividendě. Určitě to spadne o tu dividendu. Tam ještě tak. Samozřejmě se spekulovalo o té komerčky, o tom myslím, že oni budou prodávat tu svoji centrálu. Tady, že Praha se o to zajímala, že tam byly nějaké částky okolo 3,5 miliardy, že zaznělo. Jako na Václaváku? No, na Václaváku. Hmm. Tak samozřejmě to by Kešově, ty komerce taky pomohlo a můžeme spekulovat, jestli to nebude zahrnutý do té pěkné dividendy příští rok ještě. To je hezká pobočka, mimochodem, to je fakt taková old school banka, tam věříš ještě tomu, že ty prachy jsou. To je pravda. Má to svůj jako šarm, není to jenom moderní budova prostě. No. A ty banky, jako, mě se takhle třeba líbila budova dřív, živnostenské banky, tady na Příkopech, to prostě bylo moc. Taková prostě jako prvorepubliková banka. I Švýcarsko mě to jako navazovalo. Přesně, tam máš tam ten trezor, máš tam ty peníze. Věříš tomu, že tam jsou ty tvoje peníze? Když jdeš takhle OCčkem, je tam nějaká pobočka. No, to je jako zvláštní. No, dobrý. Ale tak jsme možná i trošku old school. No a ještě vrátím ještě jenom k těm evropským, jsem to nedokončil, tak tam vlastně z těch pozic já držím pouze švýcarskou UBS a to od loňského roku, jak tam došlo k tomu převzetí Credit Suisse po té krizi, kdy to Credit Suisse neustála. Myslím si, že se dostali k velmi zajímavým aktivům a že po nějaký té konsolidaci, kdy samozřejmě to bude znamenat nějaký vyšší náklady a tak dále, tak by to pro to UBS mělo být pozitivní, protože vlastně se dostanou k aktivům, ke kterým by se klasickou akvizici nikdy nedostali, i k té klientské bázi. Takže z mýho pohledu to dává smysl a to bych chtěl držet dlouhodobě. Dneska oznámili 2 miliardový ve švýcarských francích buyback. Takže to je jedna z mála bank vlastně v Evropě, který držím, pak už jenom takovou jednu menší spekulační pozici v investiční bance v Řecku, v Optima Bank, jinak vlastně přímo eurový banky nedržím. Ještě vlastně máme pozici na J&T dividendu v britské bankce v Barclays. Tam má docela dobré číslo. OK, můžu se vrátit k Hatě třeba? Jo, určitě. Na to byl dotaz. Podobná strategie jako té komačky? Tam si myslím, že je to trošku ještě i o něčem jiným. Na té monetě. Tady vidíme, bych řekl, ještě ten růst. Nejdřív to byl ten dividendový, kdy vlastně dali dobrý čísla, 9 korun dividenda, takže taky moc pěkný. Nicméně posunulo se to někam k úrovni okolo 100 korun, tam bych řekl, že ten růst samozřejmě trošku vyčerpal. Nicméně objevily se tady zprávy o možném zájmu domácích bank o podíl v monetě. Minulý týden, myslím, že dokonce to nevyloučilo úplně Unicredit, že se tam objevily nějaké možné spekulace o tom, že by měla zájem o podíl v monetě. Navíc jsou tam nějaký domácí akcionáři, takže tady v této bance je stále možnost nějakého souboje nebo transakce o tom, že někdo prodá nějaký větší stake někomu a v tu chvíli to díky tomu zájmu třeba strategického subjektu může znamenat, že to může generovat trošku vyšší cenu. Když to u té komerčky tohle to už je samozřejmě rozhodnutý. Tak a do třetice teda Erste ještě. Ještě Erste. Jak se kouknem. Co Erste? Tak vlastně taky jsme na tady, ročních taky maximech. Erste předvedla taky úplně super čísla, ale z mýho pohledu prostě je to na tom, pokud tam člověk tu pozici má, tak třeba ji aspoň, já nevím, z 1/3 nebo i z 1/2 zredukovat, protože kdy jindy to prodávat, než když to jde nahoru, jako daleko hůř se prodává, když to pak jde dolů a má člověk toho plný gatě, takzvaně. Jo. Takže Erste na tisíce, takže každý den není. No, jako z mýho pohledu to je na jaký take profit. Takže jsme probrali ty banky, tak jsme odpověděli na jednu otázku asi komplexně. No, já se asi vrátím zpátky tady na trhy a možná ještě teda zůstáváme ocí, anebo skočíme ještě na něco jiného. Tam byly otázky i na komodity, tak jako jak teď třeba sleduješ komodity? Tak máme některé papíry v portfoliu, které souvisí s tím komoditním sektorem, protože mě přijdou nadále relativně valuačně zajímavý a levný. Těžaře. Máme Freeport, což je těžař mědi, který v posledních měsících taky posiluje díky ceně mědi. Ještě tam dáme, ano, FCX. Tak vlastně tam byla taková korekce, právě tady vidíte během toho podzimu 2023, pak se to odrazilo zpátky. Takže máme tady ten, pak máme těžeři Lithia, toho čilského, to SQM.
Tam naopak bych řekl, že se to hodně potýkalo s poklesem ceny toho litia, který propadlo třeba za poslední rok o nějakých 75 až 80%. A vlastně já jsem si třeba myslel, že to zastaví někde na 20 tisících jakoby za tunu ty kontrakty. Nakonec to propadlo někam 13 až 15, ještě trochu níž. Je vidět, že ty zprávy, které jdou jakoby ohledně, bych řekl, té elektromobility, že zpomaluje, nebude tak násilně provedená, tak se na tom samozřejmě podepsali. Ale z dlouhodobého pohledu si myslím, že nadále má smysl v těch nízkonákladových těžařích být. To samé vlastně, myslím, že tam bylo na společnost VL, na brazilskou, ale když tam dáme, tak tam byl dotaz, tam to bylo, myslím, spíš teda na politický riziko. Když tam dáme roční, tak vlastně naopak tady byl vidět pokles vlastně od toho prosince. Já jsem tam trošku přikupoval v posledních dvou měsících. Přijde mi, že ta společnost je schopná díky vyšším cenám železa, které jsou dlouhodobě teďka v posledním třeba posledních měsících a roku vyšší, než se očekávalo, tak generovat moc pěkný zisky. Byl tam dotaz na politický riziko. Tý Brazílii samozřejmě vždycky určitý riziko je z tohoto pohledu, ale když se na to podívám, tak nepřijde mi, že o moc vyšší než v České republice paradoxně. Jo? Že vlastně tady bych řekl, současná pravicová vláda to dění na tom kapitálovém trhu taky poměrně dost ovlivnila negativně. A tady v této společnosti v tom Vailu drží vlastně stát, myslím, 8,75% a plus tam má zlatou akci, takže o některých věcech jakoby může rozhodovat. Na druhou stranu dalšíma akcionářima jsou tam fakt velký investiční hráči ze světa. Je tam Goldman, je tam BlackRock, je tam Capital Group. Takže vždycky je dobrý, když se samozřejmě pro tohleto rozhodnete a máte tam nějakou toho vidinu toho, že vlastně ta společnost třeba vyplatí nějakou dividendu nebo by mohla profitovat z růstu té komodity. Je to tohleto správný odhad? Teda správný údaj? No, teoreticky ano, ale oni to mají, jak bych to řekl, oni mají tu dividendu jakoby neúplně, ne jak jsme zvyklí třeba z Ameriky, že vlastně ji generují pravidelně a třeba ji postupně navyšou o centy, tak tady je to trošku jako nepravidelně. Je tam, viděl jsem tam, myslím, odhad dividendy 2x 0,55 dolarů jakoby na ten jeden ADR, takže plus minus to tomu odpovídá. Okay. Ale jak říkám, není to tak, jak jsme třeba zvyklí i z domácího trhu, že vlastně každý rok pravidelně ta firma vyplatí dividendu v nějaký podobný výši. Tady je to hodně závislý na samozřejmě těch výsledcích, ale částečně i na potřebách, podle mého názoru, třeba i toho státu a ty státní pokladny. Na druhou stranu ta valuace je opravdu jako velmi nízká v nízkých jednotkách, jak PIčka, tak EV EBITDA, takže si to člověk může nějakým způsobem, a to myslím, že ještě nižší, že to je někde okolo 4. A to je nějaký takový hodně dlouhý. No. Tak se na ten pětiletej nevypadá úplně špatně. No, tak graf. Tak vlastně má smysl podle mě v tomhle pohledu tam být, ale limitovat to nějakou vyšší expozici, že určitě si takovéhle společnosti třeba nedám 7-10% jako do portfolia, ale třeba někdy 2 nebo 3. Jako zajímavý doplněk prostě. Když jsi zmínil teda společnosti, kde je nějaká státní účast, tak já zase skočím asi zpátky, kde to taky trošku souvisí s komoditama, a to je ČES, no to byla otázka. Tady máme ČES a tam je český stát, furt to tady slyšíme dokola, tak když si tady, tak využiju i teď nějaký tvůj pohled, co s ČEZem, jak to tam vypadá podle tebe. Musím říct, že po výsledcích máme guidance roční, že jo? Ano, tam jako třeba mě zklamala nějakým způsobem výše dividendy, když tam vůbec byla zmíněna, většinou to takhle zmíněno nebylo a bylo rozhodováno těsně před návrhem jakoby programu valný hromady ta dividenda. Ano, byla navržena v nějakým tom klasickým dividendovým rozpětí, co má ČES v dividendové politice. Na druhou stranu čekal jsem třeba, že v tomto směru si ministerstvo financí, ano, to ještě možná přijde, řekne o dividendu vyšší, aby vlastně z toho dostalo trošku více peněz. Bohužel, samozřejmě ty výsledky jsou dost poznamenané tou windfall tax. Z mýho pohledu úplně já chápu ten důvod, proč byla asi zavedená, a myslím si, že i akcionáři, ty minoritní, když tady za ně budu mluvit, i třeba já osobně,
Takže by byli ochotni nějakou takovouhle windfall tax přistoupit, ale ne v takhle drastický podobě. Jo. Když se máme, že máme klasický zdanění 19, jsme měli, k tomu přibylo 60, tak vlastně vzhledem k tomu, k té výši zisku, kdy se to porovnává s těma nejnižšíma rokama, co ČES měl, tak vlastně to efektivní zdanění je někde na úrovni 70%. To je jako brutální. Prostě jako to je, podle mě nemá ve světě obdoby. A já jenom, jakoby, když to třeba porovnám s tržbama společnosti, tak ČES generuje nějaký roční tržby, ať se nepletu, někde třeba okolo 300 miliard. A ten stát mu z toho sebere na windfall tax někde mezi 30-40 miliardama. To je jako 10% tržeb. Většinou třeba ty úrovně ze západní Evropy jsou známý na úrovni 1 až 2%. To je taková jako normální výše jakoby tý speciální daně, která bývá, takže to je vidět, že to je úplně jako... Třeba ve Francii třeba. No, nebo ve Španělsku, nebo v Itálii. To je úplně odskočený tohleto. A vlastně, když bychom se třeba podívali na to, když to srovnám třeba, že mám Volkswagen v portfoliu, který má tržby taky 300 miliard, ale euro, a vydělá třeba někde okolo 20 miliard, tak to je, kdybyste mu sebrali víc než 100% toho zisku. Jo? Vlastně vím, že to jsou jiný sektory, asi bych porovnával hrušky s jabkama, ale jenom při představě toho, že jsou mu ty tržby a kolik je ta daň, tak vlastně 10% jakoby z tržeb je, to je jak nějaká sankce, kdyby ČES měl tanker a potopil se u Aljašky, tak ho za to s tímhle způsobem strestám. Jo? Takže tohle to já jako bych řekl vládě vyčítám a myslím si hlavně, že když vidíme tady, bych řekl, takový populistický billboardy typu snížili jsme cenu elektřiny, za nás je už levně 80 euro za megawatt hodinu, tak si to odporuje vlastně s tím, že ten ČES je vlastně drestaný windfall tax, protože teda když je to 80 euro za hodinu, tak teda za megawatt hodinu, tak vlastně proč tam vlastně ten ČES tímhle tím způsobem teda takhle daníme. Ano, jsou tam předprodeje samozřejmě do budoucna a tak dále, to já chápu, ale myslím si, že tady z pohledu vlády a té koalice nastala situace, že radši se odkloním od své pravicové politiky a budu trvat na tom, že chci prostě prachy do rozpočtu, než jakoby nad rozumnou hlavou, ale to už úplně podle mě pak popírá to, že se tady zavádí nějaký dlouhodobý investiční produkt, který by měl, nebo tu myšlenku toho, protože vlastně ty domácí investoři, ten retail, který by to mělo podpořit, tak podle mého názoru pro ně je nejjednodušší investovat na domácím kapitálem trhu. Není tam žádný měnový riziko a tak dále. Dividendový tituly a přesně tak. Spokojený. A proč byste si kupoval něco, co je takhle zdaněný? Takže vlastně vy na tom dlouhodobém investičním produktu stejně tím pádem musíte jít ven a vlastně ten domácí kapitálový trh tím pádem trpí dvakrát. Jo. Tam byla vlastně otázka, co si myslíš, tak teď to trošku řek. No, jak to tady jako může dopadnout, když se dějou takovýhle věci? Přesně tak. Je to vlastně místo, aby ta retorika byla směřovaná k podpoře toho kapitálového trhu, k privatizaci státních společností, které tady pořád jsou a které bychom našli prostě na tom, v tom vlastnictví státu, který by na ten trh mohly být uvedený, tak to je vlastně úplně druhým směrem a jak říkám, nutí to pak ty investory a mě vlastně se stahovat z toho domácího kapitálového trhu a investovat primárně venku, což je hrozná škoda. Prostě je to škoda pro pražskou burzu, je to škoda obecně vlastně pro tu ekonomiku a ty zahraniční investoři po tom, co jsme tady předvedli, tak se sem jen tak nevrátí, podle mého názoru. ČES, to tady bude asi pořád na stole, ale tak si řekl svůj názor. Dá se plus minus fakticky souhlasit. Můžeme jít dál asi podle otázek. No a jestli chcete, aby tady ještě Michal byl chvilku, tak musíte dát like, jo. Jinak on se sebere a... Ne prst dolů, teda to bych nechtěl. Ne, prst a no. Tak dejte, co si myslíte. Ne, tam není to vidět, tam jsou jenom prsty nahoru. To tak je to dobrý, to jsem rád, to jsem rád. To vidíme interně, občas, jakože se na to můžeme kouknout. No, já se asi oklikou nevím, kam se vrátím. Možná ještě zpátky na ten trh, než se dostaneme, pak je tady hromada individuálních titulů, ty můžeme projet. Ale teda, my jsme na začátku tady řešili, jak to krásně šlo teda od toho podzimu nahoru. A teď tady vlastně na Prahu toho druhého kvartálu investičního roku 2024. To cítíš jako jak? Jak vlastně k tomu přistupovat, jakou strategii zvolit do toho druhého kvartálu? Jestli se dá nějaká... No, ten druhý zvolit, kvartál no. Obecně, já s ním nemám úplně dobrý zkušenosti, musím říct. Jo? Myslím si, že třeba
ten duben ještě bývá takový jako, že to ještě se popotáhne trochu nahoru, ale květen, červen dost často vlastně před těma prázdninama i tam část těch investorů zřejmě z nějakého důvodu klidu poberou ty zisky a vlastně jakoby tak se z toho trhu stáhnou. Bylo to vidět i loni, i když třeba tam červenec zase byl jakoby rostoucí a hodně to propadlo v srpnu, takže ono jako ta volatilita tam asi bude. Ale bývá to tak, že vlastně se to dotáhne trošku, pak to propadne, během léta je klidu a od toho září se to zase zvedá zpátky nahoru. Není důvod si myslet, aby to bylo trochu jinak. Teď to může být podle mého názoru dost i umocněný ještě tím, co se bude dít, jakoby, co se týká inflačních zpráv z ekonomiky americký, to, jak ta ekonomika roste, jestli se tam nepřehřívá třeba ten pracovní trh, to vypadá všechno v pohodě. Podle toho Stanford bude rozhodovat a samozřejmě i ECB na tomhletom trhu tady, takže je potřeba sledovat ty čísla, které z Ameriky budou chodit, ty komentáře okolo toho. A samozřejmě vlastně máme duben, takže ono se nám třeba potom už druhý půlce dubna zase rozjede výsledková sezóna za první kvartál a uvidíme, jestli ty firmy to dokážou potvrdit. Zajímavý třeba bude určitě sledovat čísla Apple po tom, co přicházely relativně špatné zprávy z Číny ohledně propadu prodeje iPhoneů, tak jestli to nějakým způsobem ten Apple ustojí, dokáže ty čísla stabilizovat, nebo tam bude nějaký významnější pokles, to by samozřejmě tu náladu mohlo trochu otočit směrem dolů. No. OK, díky. Tak já se zase otočím k divákům, takhle teda otočil jsem se k monitoru, ale to jsou ty naši diváci a ty se tady ptají na hodně věcí. Ještě, no těžaře se tady probírá a tady někdo se ještě teda ptal teda těžaře, těžaři zlaté penistok na zlato. Protože to souvisí, máme all time high na zlatu, jestli tyhle věci vyšíš. No já zlato jako moc nehrou, musím říct, nebo nikdy jsem jakoby do toho příliš neinvestoval, ale přijde mi, že se teda trošku teďka rozešly ty ceny zlata a těch těžařů, že to jako úplně nenásledujou, tak možná, že je třeba příležitost trochu tam. Na druhou stranu obecně vlastně trošku mě hlava úplně nebere, že vlastně jde nahoru úplně všechno. Akcie, Bitcoin i zlato. Já bych čekal, že třeba to bude trošku v protisměru, ale chápu, že vlastně jako investoři teď vidějí tu alternativu i v tom, že se budou snižovat ty úroky, zlato nic nenesen, tak je to prostě nějaká diverzifikace portfolia ve chvíli, kdy ty akcie jsou vysoko, Bitcoin je vysoko, tak si tam koupím prostě trošku zlata a budu spekulovat na to, že dlouhodobě ta poptávka po tom zlatě bude a můžu se tam zažít nějakého příjemného třeba vyskočení ceny zlata, když bude nějaká krize a bude to jako nějaký takový defenzivní doplněk toho portfolia, to si dokážu představit. Ale já osobně bych to spíš hrál asi přes ty těžaře zlata. Třeba až tam dáme Gold US, ten Barrick, si myslím. Tak jo, pojďme ho ukázat. Tak na to, že vlastně zlaté... Přes GLD, jo. GOLD. GOLD. Jo. Tak kde? A kam tam je? Tenhle. Ne, to je ten, tak můžu ještě zkusit. Určitě, promiň. Jsem si, že jako myslíš ETF-ko na zlato, ne? Ne, já jsem psal přímo jako... Jo, ticker gold, když okay. Tam dáme year to date, tak to zase jo, jako úplná těžař. Žádná hitparáda těžer zlata, žádná hitparáda to vlastně proti tomu zlatu není. Ano, odrazilo se to od těch minim někdy v polovině února, ale furt podle mého je tam jakoby velký rozdíl mezi tím, co udělalo zlato a co udělali ty těžeři. Je jasný, že ono se to neprojevuje, takže by to kopírovalo úplně spotový ceny zlata, ale v těch dlouhodobých kontraktech se to prostě projevit musí, jestliže to zlato je trošku víc nahoře, tak samozřejmě se jim to do budoucna projeví v těch budoucích dlouhodobých kontraktech. Takže to je jenom jedna z takových možností, když by člověk nechtěl mít v portfoliu jenom technologické věci, to prostě taky nechce, podle mého názoru. Hele, obecně otázka na zbrojaře a možná i teda potažmo na Colt. Já v portfoliu vlastně kromě Coltu jako z toho zbrojařského průmyslu nic nemám. Dřív jsme tam mývali Lockheed Martin, ale vlastně úplně, protože jsem se do toho naskakoval pozdě, se tam to úplně nedokázalo, LMT je zkrátka, nedokázalo projevit v tom, že vlastně i přesto, že oni mají obrovskou jakoby zásobárnu těch objednávek, tak vlastně
ono to potom vyexekuovat a vydělat na tom, když nemůžete o tolik zvednout tu výrobu, není úplně jednoduchý. Jo? Takže vlastně, když se na to podíváme třeba na 5 letech, tak tam bude samozřejmě vidět ten obrovský nárůst, který tam byl, ale z krátkodobého pohledu si myslím, je to takový trošku jako vyčerpaný, nebo je to asi běh na dlouhou tráť, aby se tam projevily vlastně dlouhodobost těch zakázek a ty vyšší ceny. Jo? Na Coltu držíme tu pozici, máme ho vlastně v JD dividendu i v NextGenu. Jsme to kupovali s klukama, líbí se nám to, přijde nám dobrý. Ta akvizice toho Celior Belot, to si myslím, že tam je takový jako game changer a myslím si, že je pozitivní, že tam vlastně je navržená ta dividenda, takže z mýho pohledu strategie hold tady bude fungovat dál a věřím tomu, že prostě budeme za rok vejš z mýho pohledu. No. Je tam trošku problém, podle mýho zase, tak jako je na tom českém trhu klasicky, ta likvidita, že jsou dny, kdy se zobchoduje víc, jsou dny, kdy je to relativně špatný, takže to je prostě klasický český trh, no, v tom směru. To je spíš ta otázka směřovala jako prostě zbrojářský sektor, jestli má to dobrý fundament, budou volby ještě určitě. V Americe, tak jako to ano. Souvisí, nesouvisí, prostě myslím si, že hledu, kdo tam bude, přesně tak. Ta poptávka po té zbrojní výrobě tady bude 5, možná 10 let. Asi to prostě chyba není, ale ten největší růst je tam podle mě odehraný. Hele, já teď už zase do těch tykrů. Možná ty jsi tady mluvil o Googlu, takže prostě otázka na tu sedmičku, velkolepou. Nebo, tak jak to vzít, jestli jako celek, nebo jestli to bereš jako celek, anebo teda už hodně selektuješ. Ty jsi mluvil o Apple, ty jsi mluvil o Google, tak to jsme probrali. A ještě... Určitě bych to jako rozselektoval. Z Mety jsme venku, už jsem bohužel prodával trošku dřív, než to vyběhlo teďka na ty úrovně pod $500. My jsme třeba ty poslední akcie prodávali loni někde na úrovni $360, takže to mě mrzí. To jsem samozřejmě odtradoval ne tak optimálně, jak by bylo, ale po té zkušenosti, kterou jsem měl z roku 22, prostě to tak je. Držíme Microsoft, tam si myslím, že... Prostě ty čísla budou furt jakoby se navyšovat vlastně o to v AI, kde oni jsou v současné době lídrem. Na druhou stranu taky to není jako, když se uděláme za, to je neuvěřitelný za minulý rok, co to udělalo, tak prostě není to na tom tam mít ten Microsoft naplno a prostě něco si uprodat chyba určitě není. Nvidia, to je z mýho pohledu už neinvestovatelný, pokud bych to měl, tak bych asi kus držel a kus bych prodal taky. Myslím, že přímo tady už je. Ne, já jsem chtěl právě tady zrovna ukázat techniku trošku. Zase se tam jako dějou věci. Ale... Vím, že to takhle jako... Ale bych tam ten roční ještě. Že to teď jako taky jako je... Buď já myslím, že to dosáhlo určitý úrovně, kde prostě řada těch investorů opravdu tam bere profit, protože je tam ten profit neskutečný a je blbost si tam kus toho profitu neloknout. A na druhou stranu asi v nejbližších kvartálech ještě ta Nvidia dokáže těma číslama potvrdit ten trend, ale z dlouhodobého pohledu si myslím, že prostě pokud je tam něco takhle ziskového, tak ten trh je přece jenom trochu kompetitivní a některé ty firmy se jim tam budou cpát a budou se jim snažit kus toho koláče ukousnout. Možná to bude třeba 2-3 roky, takže Nvidia já nemám. A Apple z mýho pohledu samozřejmě trošku ztrácí vzhledem k té Číně a vzhledem k tomu, že ty inovace třeba na tom posledním iPhoneu nebyly tak výrazný. Třeba přijde s nějakým zapracováním té umělé inteligence do nového modelu, který bude zase v září představený, možná třeba ve spolupráci s Googlem. Přijde tam nějaká výrazná inovace, která tu poptávku zase posune, ale asi není úplně kam spěchat. Jako je to třeba na těchto těch úrovních si to nechat, nebo tam trošku něco přikoupit, nebo možná níž. Uvidíme, jak se projeví právě třeba ty výsledky za ten první kvartál. Já jsem na to opravdu hodně zvědavej a asi to úplně nějaký bezhlavý nakupování není. Teslu tam bych nedělal nic a co tam ještě máme? Tesla, Google, Nvidia, Meta, to jsme všechno řekli. Asi už jsme probrali všechno. Teslu koupit trojku, ne?
Když je za dobrou to cenu. Jako uznávám, že ty auta se dostaly na ceny jako neuvěřitelný, zvlášť teda v současné době ještě s nějakou tou možností těch dotací, které tady se objevily i v České republice pro firmy, je to přes nějaké jako úvěrové financování, protože on je to jako nějaký vlastně úvěr v podstatě. Tak dobrý, ale já bych si osobně Teslu jako nikdy nekoupil, takže, okay. Takže je to jenom pro ty fundy, který mají Teslu rádi, a to já nejsem. Takže ani akce, ani auto. Ani akce, ani auto, přesně. Dobře. Tak ale od aut skočíme do něčeho jiného. Ještě tam byla, myslím, Vonovia dotaz. Dobře, no. takže Vonovia. Tak to jsme zase v jednom sektoru. Tohle je roční graf, který vypadá dobře, a z tohle toho pohledu samozřejmě je vidět, že ten loňský rok byl takovým rokem, kdy se to odrazilo a změnilo vlastně, kdy už to dosáhlo těch minim. Ale když tam dáme ten pětiletej, tak to už bude vypadat samozřejmě výrazně hůř, a tady je vidět vlastně, jak do toho realitního segmentu, který je obchodovaný na burze, se negativně projevily ty vysoký úrokový sazby. Na druhou stranu třeba od fondů, který jako mají nakoupený přímo nemovitosti a vlastně nejsou obchodovaný na tom trhu a jsou přeceňovaný jenom jakoby nějakou auditorskou činností, tak vlastně ten trh predikuje daleko větší jakoby pokles a obavu z toho, co se bude dít. A vidíme, že to tady dosáhlo nějakých minim pod 20 eurama v průběhu roku 2023. A teď už jsme zpátky trochu vejš. Ty čísla, tam byla obrovská ztráta za ten loňský rok, ale bylo to daný formou odpisu toho majetku, kdy to NAVčko společnosti kleslo někam k 47 eurům, asi z 55 nebo z 54. Na druhou stranu to cashflow, který oni měli tvořit vlastně těma nájmama, pomohli si tam, myslím, prodejem nějakého bytového komplexu relativně velkého, tak vlastně to dodrželi. S úvěrama problém nemají, protože mají pěkně rozloženou tu splatnost po 2 miliardách na každý rok. Není tam nějaká obrovská pálka v nejbližší době. Ten trh se podle mě začíná teď obracet z toho pohledu, že vlastně tak, jak byly vysoké úroky, tak i v Německu se málo stavělo. Myslím, že německá vláda říkala, že ten trh by absorboval cca 400 tisíc bytových jednotek ročně. Ta výstavba je někde 100 až 150 tisíc. Teď, jak se budou snižovat úrokové sazby, tak samozřejmě vzroste poptávka po hypotékách. Takže vlastně se tam nemečne ta poptávka s tou nabídkou, a to bude tlačit ty ceny nahoru. A to bude samozřejmě pomáhat těm firmám, kdy vlastně i se snižováním se těch úrokových sazeb by se měl snižovat ten diskont, který je na trhu vůči tomu NAV. Nemyslím si, že by se to úplně srovnalo, je potřeba, aby tam ten diskont nějaký byl, ale třeba půlku to může klidně odmazat, a z našeho pohledu to pořád dává smysl. Tyhle ty společnosti realitní, které byly obchodované, jsou obchodované na tom trhu, a proto je v portfoliích máme, a vlastně proto máme vlastně i ten GNT akcí, realitních akcí a dluhopisů, ten fond, který se zaměřuje přesně na ten sektor, kde chceme odehrát ten diskont vlastně toho trhu vůči tomu majetku, který tam je, kdy se to sníží, podle mého názoru. No. Takže kdo má Vonovy, tak já bych to určitě podržel. OK, dává smysl skočit na jednu věc, která tam byla plus minus zmíněna, a to, že se bude stavět. A když neděláš zrovna dřevostavbu, tak potřebuješ cement. A tady producenti cementu. Já s tím souhlasím, ale já to hraju vlastně přes řeckou společnost Titan Cement, která má ticker TITC. Titan Cement, klidně napiš Titan Cement. Ten pán se ptá zrovna i pak na blbost cement. Tohle? Ano, přesně tak. Uh-huh. A podíváme se vlastně na ten graf, tak je vidět, že vlastně od toho roku 2023 se to postupně začíná zvedat z toho důvodu, že vlastně to stavebnictví podle mýho názoru, tak jak bylo utlumené na konci roku 2021, 2022 a spíš možná 2023, tak vlastně ta poptávka tam bude. Ty násobky si uděláme tady na ty čísla, které Titan má, tak jsou výrazně nižší než třeba americký konkurenti nebo třeba i v Evropě další, takže z mýho pohledu tohle to je titul, který tu perspektivu má, a je levnější díky tomu samozřejmě, že je obchodovaný v Řecku, kde řada těch investorů se toho bojí, ale
z mýho pohledu to, co tam předvádí ta pravicová vláda, vlastně už druhý volební mandát u moci, kde opravdu ten rozpočet se snaží dělat velmi vyrovnaný, má podporu, ale i té veřejnosti, to je velmi zajímavý, vlastně dokázala to Řecko vlastně dostat zpátky na trhy, začínají se zvedat investiční ratingy Řecku, tak vlastně ono to může přitáhnout ještě řadu dalších investorů, který třeba do téhletý doby si říkali Řecko jako never, jako v portfoliu, tak třeba i tohle to tomu samozřejmě pomůže. Do Řecka jenom k moři. A samozřejmě, ale i to jim pomáhá, jako spousta příjmu jde právě z toho turistického ruchu a je to tam navázané, to je evidentně vidět, jako vlastně restaurace, ubytování, všechno, takže Řecko třeba uvedlo na trh právě jako i aténské letiště, kde je vidět i ta poptávka vlastně roste, nebo ten počet odbavených letů výrazně roste, takže tam to paradoxně jako funguje tohle, to tam ten kapitálový trh je opravdu využívaný k tomu, aby se tam ty příležitosti generovaly a proto i ty domácí jejich penzijní fondy a banky jsou tam aktivní. No. Teď přesně jak jsi řekl letiště Praha, proč není na burze? Že jo, a taky já si kladu jako, úplně tu samou otázku. Že jako, Petr Koblic chtěl tam to nějak dát, ale nebyla vůle. Pak teda přišlo blbý období s covidem. Chápu, to nedávalo smysl, už jsme se vrátili, teďka jsme skoro na předcovidovým období. A jeden, já myslím, že to by byla dobrá firma. Jako určitě, v podstatě výnosově si myslím, že je to velmi zajímavý biznis a OK, jsou tam možná spory nějaký o nějakou tu druhou paralelní dráhu, která by tady byla, ale myslím si, že to je zatím jako dost v nedohlednu a místo toho, aby jsme se chlubili tím, že tady zavedeme jako trolejbusy na evropský, což mi přijde jako návrat do 60. let, teda z mýho pohledu, tak by se měla privatizovat letiště a vlastně udělat tam další nový atraktivní segment na pražské burze, já s tím souhlasím. No, tak to je zase s tou budoucností pražské burze. Já ještě zpátky jsem dělal ten cement, tak jsem si teď vzpomněl, já jsem měl na kole přes Radotín, tak tam byla vlastně cementárna, která se obchodovala na burze. Pamatuješ? A pak to měli nějaký Němci, Rakušáci, ale už je to z toho. Tak jsem si myslím, máme tady v Karlíně tam, ale to je spíš betonárka, tak? Tam se to vozí a vyrábí jako, ten beton. Že jsem si spomněl, tak jsem projížděl. Tak je to taková základní věc, jako bez který se ta stavba neobejde, že jo? Vlastně ten cement bude to potřeba vždycky. Asi samozřejmě, čím je to extrémně závislý na tom, co se staví a jak velké stavby se budou dělat. Na druhou stranu, i třeba z pohledu nějakého toho domácího trhu tady, nebo se na to podíváme, tak ta Evropa furt má ještě co budovat, i co se třeba týká železnic, nebo já nevím. U nás samozřejmě i dálnic, to už v západní Evropě mají dostavený, tak z tohle pohledu ten cement, já to vidím jako poměrně dobře ještě dál. Do Radotína za cementem, a nebo je tam dobrý mini pivovar. Kdyby si jel okolo Horymír docela. Jel jsem okolo a bylo to hezký, bo teplo, že všichni na zahrádce už. Takže to nás smysl. Takže ze zahrádky se vrátím zase tady na nějaký tykry. Hele, a objevuje se tady několikrát RWE. Jestli to nějak řešíš, tak občas se k němu tady dostaneme, občas se tady porovnává s ČEZem a tak dále. Jasný, my jsme to mývali dřív v portfoliu. Je vidět, že vlastně je tam poměrně velký propad. Schválně tam zkus dát ten roční graf, jestli můžu prosit. Je vidět vlastně to, že ten pokles cen té elektřiny nějakým způsobem samozřejmě na ty firmy dopadá taky a zreálňuje se ten odhad té hodnoty, na jakých úrovních se to bude obchodovat. Můžeme spekulovat, jestli to bude nad 100 euro, pod 100 euro, ale na druhou stranu příliš dolů, podle mě ten prostor tady není, protože vlastně i tím, že tady v tom regionu jsme si vypli jaderný elektrárny v Německu, výstavba těch plynových elektráren přeci jenom nějakou dobu trvá, tak jenom ty obnovitelné zdroje, na které samozřejmě to Německo jako tlačí a určitě jako do toho dává spoustu peněz a když jedeme okolo dálnic, tak je to vidět, že vlastně jich je čím dál tím víc, tak vlastně spíš to způsobuje, bych řekl, výkyvy v těch cenách té elektřiny a ty stabilní zdroje jako budeme potřebovat taky. Jo. Takže já si myslím, že vzhledem k tomu, že bude se dost tlačit na omezení výroby i z uhelných elektráren, což opět můžeme debatovat, jestli to je správně nebo není. Z mýho pohledu by to chtělo trošku víc zdravýho rozumu.
aby jsme měli vlastně ty stabilní zdroje, tak tohle to může tlačit tu cenu té elektřiny určitě k úrovním okolo té stovky a z tohohle pohledu je to RWE relativně levný, ale je to jenom nějaký můj soukromý odhad a já bych si to prostě dokázal představit, že to třeba za rok bude někde 35 až 40, ale aktuálně v tom sám nic nedělám, teda musím říct. Přece jenom tu expozici přes ČES mám docela velikou. Takže to stačí, jo? Asi mi to stačí, asi přesně to, tak. Asi mi to stačí. Byl tady Bayern. To tady vím, že taky se občas řeší, jestli... Tak tomu... já ho mám vystoposovaný někde na 40, což tak byla pro mě trpká zkušenost. Ale koukám na to, zdá se, že to našlo nějaký nový úrovně prostě mezi 26 až 30 eurama, kde to nějakým způsobem tu podporu nachází, provozně asi zajímavý. Nějak tam mám furt trochu strach z těch soudních tahanic ve Spojených státech, kde se zdá, že je to nekonečný. Ale jednou, až se to vyřeší, tak se to samozřejmě urve nahoru. Nejsem asi psychicky dost silný na to, abych do toho znova vstoupil a hrál to. No. Takže já se toho držím pryč. Pokud to má někdo na svém soukromém portfoliu, tak si myslím, že na těch úrovních bych to klidně zkusil asi trochu přikoupit a zavřel oči a otevřel je za dva roky, ale já to s tím denním oceněním bohužel dělat nemůžu a mě to způsobovalo bezesný noci, takže jako... Já si burzovní hibernaci a... Ano, ta byla ideální. Stále, kde jsou ty akce? Bayer 45. Bitcoin milion. Ano, 150 tisíc někdo psal, že to bude. Ty jsou strašné cílovky. No, proč to je hezky, jak jsou ale vytvářený, že jako... To je vždycky dost ovlivněný tou náladou, že když to bylo špatný, tak to bude 50 tisíc a najednou je to 150. No, tak víš, tak je to hype, prostě to myslím, že i ty skalní příznivci Bitcoinu musí vědět, že to je hype teď trošku. Jasně. Hele, jsou tady ještě zůstanou těch akcí, Paramount, a nebo je tady třeba Unilever. Něco je z tyhle ty v Unileveru tam nic nedělám, takže to asi jako okomentovat nemůžu. Na tom Paramountu jsme se inspirovali vlastně myšlenkou z České investiční konference trochu, kdy to tam vlastně v té studentské soutěži, myslím, ten vítězný student dal právě analýzu téhletý společnosti. Uvědomujeme si, že na té provozní stránce to negeneruje moc hezký čísla, je to relativně ztrátový na druhou stranu. To vlastně obrovský i studia, který mají sami o sobě velkou hodnotu. Vlastně už někdy před 14 dněma se tam objevila poptávka po vlastně těch studiích za cenu vyšší, než je vlastně celá tržní kapitalizace toho Paramountu. A je to spekulace na to, že vlastně jednou se to třeba rozdělí nebo prodá po částech a ten majetek je tam vyšší, než vlastně je současná hodnota na burze. Nic víc bych zatím nehledal. Co se týká toho provozu, tak to asi nebude úplně optimální, protože ten Netflix všechno válcuje a ten Paramount Plus z tohoto pohledu podle mě spíš bude paběrkovat. No. Otázka Rivian. Na svou investici, to máš ve fondu? Mám to ve fondu. Já se sem to napsal. Co to jmenuje? Rivian Chart. Tak je tady Rivian. Ten graf je jako velmi ošklivý. Je červený. Je červený. My jsme to začali kupovat třeba někde na 17 dolarech, pak jsme tam přikupovali, takže jsme tam samozřejmě ve ztrátě. Ten vývoj negativní je z toho důvodu, že vlastně se trošku, bych řekl, ustupuje v současné době od takový ty nucený elektromobility a kdy vlastně a si ty investoři a obecně i ta veřejnost uvědomuje, že to není úplně tak jednoduchý tu elektromobilitu prosadit a vlastně všechno jenom zelektrizovat nebo zelektrifikovat. Na druhou stranu ta firma má velmi zajímavou produktovou řadu, kdy vlastně ten model, který v současné době je na trhu, ta R1, ta jednička tak je, bych řekl, z takový tý vyšší střední třídy někde okolo 70 tisíc dolarů. Je velmi příznivě přijatý veřejností, ty zákazníci, který ho mají, tak si ho nemůžou vynachválit. Je to takový trochu adventure koncept třeba proti jiným firmám. Zároveň... Já se s vámi podívám, jak ano, to vypadá vůbec. R1, když tam dáš, R1. No ano, R1S třeba. A tak
tak vlastně i to, že vyrábí elektrické dodávky, ty vany, které podle mého názoru mají velkou budoucnost a mají zakázku od Amazonu na 100 000 těchto vozidel, objevují se první. To je tohleto? Ano, ano, to je ono. Plus oni to dělají i jako pick-up, což je vlastně v Americe samozřejmě jako velmi, velmi... A to je to SUVčko, ne? Tohle to je to SUVčko, přesně tak. Ale vlastně ten pick-up je jenom s odřízlou střechou vzadu. Plus, jak říkám, je tam jakoby elektrický van. 76-700. No, no, no. Takže to je na Ameriku poměrně dost drahý auto, jo. To je vlastně jako cenově docela výrazně nahoře. Přijdou s novou modelovou řadou R2 a R3, který budou začínat třeba někde na 40 000 dolarech od roku 2026. Tam si myslím, že nastane ten bod zlomu, kdy oni by to měli překlopit na nulu a třeba někde okolo roku 2030 už být ziskový. Je to dlouhá cesta tam, možná si budou muset třeba říct ještě jednou o kapitál pro od investorů. Jedno navýšení už tam proběhlo, jsou tam konvertibilní dluhopisy, ale obecně je to soustředěný přímo jako jenom na elektromobily, to znamená žádný paralelní vývoj se spalovacíma. Je tam ta elektrická dodávka, kde vzhledem k tomu, že Amazon tam vlastní 17% Rivianu, tak vlastně oni se zavázali odebrat i 100 000 těch dodávek, takže je tam nějaký pipeline, jakoby, kdy jedou nebo mají tu zakázkovou knihu relativně plnou a zároveň třeba v současné době už začíná ty dodávky odebírat i DHL, což je další takový jakoby velký klient, který by mohl odebrat poměrně dost velkou část té kapacity. Je jasný, že to bude ztrátový během roku 2024-2025, ještě výrazně, teď jde o to, jak moc a jestli se tam projeví částečně ten ústup od té elektromobility i třeba u téhleté firmy nebo ne. Některé ty firmy to nedaly, víc třeba Fisker. Lucidu musí pomáhat samozřejmě nějaký akcionář silnej, který tam vstoupil, je to Saudsko-arabský fond. Tady zatím nic takového není, jedou to akcionáři sami. Mají třeba 4 miliardy až 5 miliard ještě hotovosti na to, aby vlastně nějakým způsobem stavili další továrnu, vyvíjeli tu modelovou řadu. Z mýho pohledu je to taková Tesla 2, bych chtěl říct, a myslím si, že tahle ta značka uspěje, ale opět je to spekulační pozice, prosím. Tady píšou, že to je jako že má dobrý jako ty terénní vlastnosti. Ano, je to opravdu jako ano, to vlastně dělání, takže v současné době to má dva motory, jeden vepředu, druhý vzadu, ale může to být i takzvané jako vlastně ten motor je na každém tom kole, že je to vlastně čtyřmotorový. Takže vlastně je to takový zajímavý koncept, kterým to jde a řekl bych, že to výrazně převyšuje. Jako, to pak asi jede dobře v terénu. Výrazně to převyšuje, bych řekl, jakoby i vzhledem k velikosti těch baterek, tak jiný vozy stejné kategorie, které jsou elektro, patří to k tomu nejlepšímu z mého pohledu. No. Minus to nejde jim Apple CarPlay. ale jinak je to dobrý. Na druhou stranu ještě, co bylo pozitivní, se domluvili s Teslou na to, že může Rivian využívat tu síť Tesla Supercharger, což je samozřejmě velmi důležitý pro ně. No. Takže tohle to bylo auto okénko. Pak ještě tady někdo chce po nás sportovní okénko, to se tě zeptám, co budeš, jaký sporty připravuješ pro sebe. Sportovní, jako... Tvoje jo, sportovní okénko, co máš v létě? Já vím, v zimě máš lyže. No to je takový, bych řekl, jako hodně rekreační a myslím já, si, že když jsem pochopil, že už mám poměrně jako dospělý děti, tak už jsem si přál, aby jsme s tím lyžováním skončili a oni chtěli jezdit furt, takže to je u mě jako extrémně rekreační. Okay. Co se týká, a to jsou asi celoroční, tak já chodím hrát badminton, rád si zahraju squash, ale to jak říkám, no zrovna nejsem jako nějaký jako profík na sport, až to asi no, na mě krk, vidět. Já krk. Se jdu zahrát, protože mě to baví, ale většinou dostanu hrozný klapec, takže jako já jsem s tím nějak smířený prostě, no. Takže okénko jsme zahráli a ještě tady... A kolo mi ukradli, takže nemám na čem jezdit. No, tak to si musíš udělat. Musím koupit nový jez. Taky počasí to by bylo no, jednoho škoda, jednoho Čech nechá venku a už ho tam nemá druhý den. Měl to zavřený, ne? Neměl, nechal jsem ho venku právě na zahradě, no, to byla chyba. No. Ale že zrovna ten den, kdy si jeden den to necháš venku. Někdo jde zrovna okolo. No, to je fakt jako smůla. No, to je blbec. Co Georgian, jestli tam někdo se ptá, jestli jsi spokojen.
Tak spokojen. Já jsem trpělivý a myslím si, že se tam ještě všechno teprve projeví. Jsem velmi spokojený s tím, že to je překlopený na hlavní trh. To si myslím, že a na to jsme dobrá i sázeli práce, nějakým způsobem, že vlastně se to ze startu překlopí klasicky na pražskou burzu, bude to součástí indexu. Je to zajímavá technologie, kterou prostě Gevorkyan má. Bude to chvíli trvat, než se to vlastně dostane do povědomí asi větší části investorů a my nemáme jako důvod nad tím nějak, bych řekl, zavírat, nebo prostě je to z mého pohledu firma, kterou v portfoliu chci mít a chci ji zatím dál držet. Na této cenové úrovni asi teď nebudu navyšovat, protože máme přiměřenou váhu. Musel by tam přijít nějaký nový zajímavý informace, aby mě to k něčemu jako dál posunulo, ale rozhodně jakoby jedna z mála vlastně firem, který v tom sektoru z těch nových v té pražské burze vlastně v portfoliu máme. No. Chtěl jsem už to zakončit na Bitcoinu, ale ještě tady přišlo VW a budoucnost čínské konkurence, jestli je nerozdrtí čínská konkurence. To já bych řekl jako taková typická otázka, můžeme nad tím čínská konkurence debatovat tady. Určitě ta čínská konkurence je díky elektromobilitě výrazně silnější než v těch spalovacích motorech, kde tomu ta Evropa dominovala. Nemůžeme brát ale úplně v úvahu to, že vlastně ty čínské ceny, které jsou na čínském trhu, by byly aplikované v Evropě. To si myslím, že jako reálně není. Vidíme sami, že čínský elektromobily se tady prodávají od nějakých úrovní 30, možná 35 tisíc euro nahoru. Ano, je to levnější třeba než ID3 od Volkswagenu, který je třeba na 40, ale ten rozdíl zase není tak veliký. Určitě budeme se brát vážně čínskou elektromobilitu ve chvíli, kdy to začnou vyrábět tady v Evropě. BYD začíná asi v Maďarsku, v Polsku se taky spekuluje od jedné čínské značky, takže bude to takový postup podle mě, jako jsme tady viděli u korejských automobilek Hyundai, Kia, nejdřív nedůvěra, potom vlastně vylepšování image tím, jak to auto vypadá, pak výroba v Evropě, ty lidi k tomu samozřejmě víc přilnou, takže určitě to konkurence bude, určitě jim to bude žrát, nebo bude to snižovat market share jako na čínském trhu, protože úplně těm nejlevnějším autům oni konkurovat nemůžou. Na druhou stranu je tam navázána spolupráce i v Číně vlastně přímo s těma značkama, s kterými oni byli v korporátu jakoby na spalovací auta, takže tam jim samozřejmě, to myslím FAW a ten Zeitz, plus si koupili podíl v Xpengu, což vlastně jim bude umožňovat pomáhat taky vlastně dělat vlastní karoserie na těch plošinách, který si přines přímo Xpeng. Takže jako já si myslím, že my to v portfoliu držíme, protože si myslím, že to je extrémně ten Volkswagen levný na valuačních hodnotách a nebude vlastně, nebo to, co generuje teď, dokáže generovat i v dalším roce dvou. A zároveň si myslím, že dokáže vlastně, bych řekl, tu sílu toho, jak je vlastně poskládaný ten koncern jako z jednotlivých značek, opravdu přetavit v to, že jednou ty akcie budou vejš. Když si dáme dohromady jakoby hodnotu jenom toho, co vlastně oni mají, jaký mají podíl v Porsche a zároveň v té divizi nákladních vozů, která se obchoduje samostatně, to je Traton, tak vlastně ten zbytek toho Volkswagenu je zadarmo a to je podle mého, z mého pohledu, jako investiční blbost. Takže já tam zůstávám a vím, že je to už, dejme tomu, rok a půl, co se to moc nehlo, ale nevidím důvod, proč bych to měl opouštět. Zakončíme na Bitcoinu. My jsme se o tom bavili, že vlastně říkal si před vysíláním, že máš mandát, že bys si tam teoreticky nějaký ETF mohl koupit spekulativně, k tomu se můžeš vyjádřit. A tady je otázka, názor na ETF BlackRocku, jestli tenhle ten. Ano, to je ten IBIT, ano. Na Bitcoin ve vazbě na volatilitu Bitcoinu jako takového, ale nevím. Tak jako to bude prostě přímo souviset i s tím, jak bude volatilní Bitcoin a musíme počítat s tím, že ten Bitcoin volatilní prostě byl a bude. Já chci být na to připravený, aby kdyby došlo k nějaký korekci, jakože prostě ty korekce přicházejí jak na akciovém trhu, tak na bitcoinovým, tak kdyby tam došlo k nějakému výplachu, abych to ETF případně do toho zařadit mohl. A myslím si, že je to velká změna to, že vlastně ty ETF-ka tady na to existují
a bude to umožňovat vlastně daleko širšímu nebo daleko výrazně většímu počtu investorů, kteří do toho budou chtít naskočit, a bude to přinášet dodatečnou poptávku, která by tam nikdy nebyla. Takže když Bitcoin skoriguje na 40, tak uvidíte ETF i v opportunity. Možná dřív než kupovat, tak uvidíme. No, možná na tom dneska zakončíme, Michale, dnešní povídání. Já ještě možná, když se s Michalem rozloučím, tak dělám takovou jednu pozvánku. Tento víkend veletrh Money Expo sobotu v neděli. Můžete se zaregistrovat do sálu zcela zdarma. Mám tam také přednášku o tom, jaký vliv můžou mít americké prezidentské volby na trh. Takže můžete se přijít podívat, můžeme pokecat, dát si pivo v neděli odpoledne tam sem. Ale je tam řada dalších zajímavých přednášek. Podívejte se na program a registrujte se, jde to i online, ale přijďte do sálu. Takže to je jen taková rychlá pozvánka. No a Michale, hodinu, díky moc. A Michalovi patří velké díky. Děkuju. A váš like, jestli z toho ještě nedali. Michy. Ať se vám daří. Díky. Taky, na shledanou.